Jsem moc rád, že pan hejtman, který vybíral, kam máme přijet, vybral také Bojkovice, takže je to moc pěkné, že poprvé máme šanci být tady u vás. Když jsme jeli přes ty vaše kopečky sem, tak jsme si znovu uvědomovali, jaký je to krásný, mimořádně krásný kraj a že je určitě moc pěkné tady žít a bydlet. Jsme rádi, že jsme tady na Zlínsku znovu po dvou letech na takové velké prezidentské návštěvě a tentokrát jsme se dostali i k vám, pane starosto. Netušil jsem, že dostanu čestné občanství vašeho města, ale je to moc pěkné. My s manželkou jezdíme rádi takhle po naší zemi, protože nemáme pocit, že máme sedět na Pražském hradě a myslet si, že všechno víme a všude dovidíme, do Bojkovic bychom nedoviděli. Tam tak dovidíme na tu Vltavu a na ten Karlův most, tak proto jezdíme takhle za vámi. Takže děkujeme pěkně a už já dám ještě chvíli teď prostor dalším promluvit, ale pak se ještě vrátím a budeme si chvíli povídat určitě. Já myslím, že manželka vám určitě taky něco chce říci. Vážení a milí v Bojkovicích, dobrý, krásný den, to tady máte stále tak krásně. Máte. Já jsem moc ráda, že mám příležitost vás všechny pozdravit. Velice ráda jezdím se svým mužem po všech možných koutech zeměkoule, ale nejraději mám cesty doma. Protože ta naše zem je tak různorodá a všude žije tolik báječných lidí, že právě to, že můžu teď stát tady v Bojkovicích, vidět na vás krásný kostel na kopečku, to je pro mě obrovsky důležité. Je to důležité proto, že právě vy dodáváte nejen mě, ale určitě i mému muži tolik potřebnou energii a optimismus. Děkuji, že jste tady, že jste přišli a že podporujete mého muže. Děkuji pěkně. Vážený pane prezidente, milá paní Livie Klauzová, dámy a pánové, milé děti, právě a tady a teď je to pro mě velká čest doprovázet hlavu státu. Nevím, jestli pan prezident od svých poradců byl správně informován, že já právě pocházím tady z této kotliny moravské. To nám zatajili. Takže, pane prezidente, to jsou moji spoluobčany. Je zde mnoho a mnoho přátel a pro mě je opravdu srdeční záležitostí, že můžu právě jste v Bojkovicích, kde mám svoji domovinu, tak vás zde přivést a s našimi spoluobčany popovídat. Já když jsem připravoval tuto cestu společně s prezidentskou kanceláří, tak jsme přemýšleli, co nového ukázat, z jakého úhlu pohledu život na střední Moravě, na východním Slovácku ukázat. Takže my jsme vedle těch velkých okresních měst zvolili právě ty menší celky, ty vesničky, ty městečka, kde je cítit určitá pospolitost, láska k bližnímu a prostě ukázat, že tady máme také představy, vize, cíle a dokážeme o nich přemýšlet a nečekáme na to, že nám někdo z Prahy něco pomůže. Chceme se postarat zde o sebe sami. Takže dámy a pánové, já cítím tím, že prezident přijal mé pozvání a přijal konstrukci návštěvy právě tímto způsobem, že on nám prokázal velkou podporu a to, že jste se vy zde shromáždili v takové množství, myslím si, že pane prezidente, můžete cítit tu podporu i tady z tohoto města. Děkuji za to, že jsme měli možnost společně dnes tuto historickou chvíli si tady v Bojkovici užít. Hezký den. Tak to nám opravdu zatajili, že tady má pan hejtman kořeny. To bych se nadechl ještě víc, pane hejtmane, a promluvil slavnostněji, kdybych to věděl teda. Ale ne, pane starosto, co nám ještě řeknete o Bojkovicích? Co ještě máme slyšet? Čím se pochlubíte, nebo
Na co si budete stěžovat? Předně bychom se pochlubili krásnými lidmi u nás. To je dobrý, ano. A co vás trápí? Tak to jsou věci běžné, všední, které jsou jak v Praze, tak i v Bojkovicích. Samozřejmě. Nechcete se nás něco zeptat, když už tady zrovna u vás jsme? Právě teď je ta chvíle. Něco? Tady se dívám, paní se hlásí. Já se k vám zkusím natáhnout s mikrofonem. Pan starosta vám podává mikrofon, prosím. Dobrý den, já jsem Petrášová. Všimli jste si, že tady máme hezký kostel, že je tady hezké okolí. My tady totiž máme, nebo měli jsme i hezký zámek, který je dneska tak zdevastovaný, že se člověku chce nad tím plakat a bylo by dobré, aby se s tím něco udělal. Děkuji. Bojkovický zámek, ano. Byl známý. Tak já nevím, patří komu, městu, nebo kraji, nebo státu, nebo čí je dneska? Město ho prodalo. Zámek je teď v současné době v soukromých rukách a chystá se rekonstrukce. A co tam bude? Měla by tam být celkově reprezentační místnosti hotelového typu, konferenčního typu. No, tamhle to někdo vyjádřil velmi jadrně, ale to po naší zemi je spousta věcí, které byly zdevastovány v té éře komunismu a teď se některé z nich velmi špatně nějak vracejí zpátky svému cíli původnímu. Pokud jsou to objekty menší, tak s tím bylo vždycky snadnější nějak naložit. Čím je to větší, tím je to komplikovanější. My jsme byli včera v Uherském Hradišti, po neznámé věznici, a to je taky obrovský objekt, který 17 let chátrá a projekty, co s ním udělat, jsou tam velké. Také jsme tam o tom mluvili. Čili problém. Tím, že to nemá obec, tak už je to v soukromých rukou, jak rozumím, tady ten zámek a už to spíše závisí na těch majitelích. Ano. Tady pán. Dobrý den, pane prezidente, vítajte v Bojkovicách. Já mám takový skromný dotaz. Jak od svých politiků tam na tom levém břehu Vltavy, ať už